Děkuji, že jste přišli v náhradním termínu. Z mého pohledu je to obdivuhodné. Já, když bych byl ve vašem věku a měl bych volný večer, tak bych zcela jistě navštívil jiný podnik než Kalouskovu přednášku. Stále přibývá těch, kteří na to mají nárok, stále ubývá těch, kteří do toho systému musí platit. Z té vany to prostě vytejká rychleji, než to tam přitejká. A z dlouhodobého hlediska se ty nůžky dramaticky otvírají a není úniku. Jako pobíjet důchodce nikdo nebude a přesvědčování k větší natalitě je složitý. Spolu to tady určitě nevyřešíme. Ale neznamená to, že je pravda, že jsme měli vyrovnané rozpočty. Neměli. Jenom jsme účtovali jinou metodiku. A drželi jsme vyrovnaný státní rozpočet a ty problémy, já vždycky říkám sračky, a ty problémy, tedy ty dluhy jsme strkali do jiných segmentů těch veřejných rozpočtů, ať už se jmenovali Konsolidační banka, Konsolidační agentura, Fond národního majetku. A protože se o nich neúčtovalo, účtovalo se jenom ve státním rozpočtu, tak jsme říkali, že vyrovnaný nejsme. Není to pravda. Tak buzení či nebuzení ze sna je otázka osobního svědomí a každý jsme různý. Znám takový, který spí jak miminé. Tak já si myslím, že ta motivace či demotivace tam patří. A pak si řekněme, k čemu motivovat chceme nebo nechceme. V oblasti nepřímých daní, spotřební daň na cigára a chlast je asi správná, jinak bychom se ukouřili a uchlastali. To znamená vedle toho, že některý z nás to stejně potká, pane kolego. Spotřební daň je spotřební daň. Stát není nic jiného než společenství lidí, který se ten stát udělali pro kompetence, který sami nejsou schopní. Bohatý stát se stává se z bohatých jedinců. Z tisíců nahých zadnic uděláte jenom jednu obrovskou nahou zadnici, s tím neuděláte bohatý stát. A tím vůbec nehoruju, naopak, já si myslím, že o sobě, že mám docela sociální cítění. Ale to sociální cítění se musí odehrávat adresně a musí se odehrávat vůči těm, který opravdu nemohou. Já mám x adoptovaných dětí někde v Ugandě a hrozně rád, jako když mám nějaký přebytečný peníz, jak už toho tolik nevypiju, tak to někomu dám, kdo to potřebuje, ale sociální systém nesmí se zaměňovat s tím, že všichni máme právo na rovnou spotřebu. Blbost, nemáme. A nebo si řekneme, že máme, pak rezignujeme na to, že chceme žít ve svobodné zemi rovných šancí. Vy jste sice udělal krásný tělítko, že vás zajímá můj názor člověka, spíš než politika, já nevím, jestli jste to myslel tak, že politik není člověk. A tak jako se neumím oddělit, to, co vám tady říkám, jako Kalousek, člověk, politik, tak prostě jako vám říkám to, co si myslím a hold vám to říkám z pozice politika. My na to kašleme. To je průšvih. Je to problém každého z nás. Samozřejmě, že blbě rozhodují blbí politici a současně vám na to můžu říct, ale to je vina těch blbých voličů. Tam jsou tak blbí politici, jak blbí jsou tam voliči. Proč jste mě volil? Kdybych tam nebyl já, byl tam někdo jiný, mohl někdo rozhodnout líp. Nedá se to oddělit. Fakt je to problém každého z nás. To je problém. Nemáme diktaturu. Není to problém toho diktátora. Máme demokracii, je to odpovědnost každého svobodného a sebevědomého občana. Aspoň vám by na to mělo záležet. Já už to nedožiju, ale vy byste se do toho měli trochu víc obout, už jenom proto, abych já bral jednou nějaký důchod.